Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus a vítám vás u dalšího videa ze zrady Jimmyho. Přátelé, pokud jste viděli předchozí video, tak si možná vzpomenete, že Jimmy měl za úkol ukrást pro svého zákazníka jedno lepší auto a vlastně potom, když tu akci udělal, tak si tady to svoje auto, s kterým teďka normálně jezdí, no výborně, a které má tedy SPZ-ku Jimmy 2, jak vidíte, tak si ho trošku namaloval na bílo a trošku si ho opravil, ale o tom dnes nechci mluvit, já se společně s vámi chci podívat na další dvě události nebo další dva úkoly, které tady máme. Je to obojí vlastně v čínské čtvrti, respektive proti čínskému gengu, který se jmenuje Triády. A jedno se jmenuje Svoboda projevu a druhé se jmenuje Velká čínská zábava. Tak já myslím, přátelé, že bychom si trošku čínské zábavy mohli dopřát. Co myslíte? Takže já si tam nahodím waypoint. A pojedeme se tam podívat společně, ale no tak. No, čili situace bude zase podobná, jako byla v těch předchozích, podobných úkolech, to znamená, tady si dali policajti babu tady s tou dodávkou malinkou, nebo s tím malinkým nákladáčkem, tak to mě mrzí. Takže my přejdeme na to místo, kde nám bude ten úkol zadán a tam se dozvíme, co máme udělat a dostaneme tedy informaci taky, kde to máme udělat. Tak teď jsem docela jako vysokou rychlostí minul policejní hlídku, ale jak vidíte, nebylo to nějak řešeno ze strany té policejní hlídky. Ovšem ze strany téhleté už bude. Ono je to asi tak, že když jdete v protisměru proti těm policajtům, tak oni nějak neřešejí. Ale když jdete ve směru jízdy, tak tam naopak ten problém je. No já bych potřeboval se jim jako ztratit, protože potřebuju přijmout ten úkol a potřebuju ho teda spokojeně vyřešit. Ale kde to je? Jo, tady už to je. Tady někde se točí úkol. Ou, ou. Dejte mě pokoj. Já si tady vezmu úkol, čímž to doufám, to hledání zastavím. Ti šikmouky dělají pořád větší problémy. Čínský šéfové sem z Hongkongu poslali 3 nový kapitány, aby tady udělali pořádek. Jakoby nám nestačil Eddie Fu. Musíme sebou pohnout, než se ti zmrdi stačí rozkoukat. Budou mít velkou uvítací pařbu v Millville. S trochou štěstí se Číňani z města vypakujou, když ty kápa zabijem už teďka. Tyjo, zabij 3 čínské kapitány. Přátelé, nevím, ale myslím si, něco mi říká, že to fakt nebude žádná sranda. No, pojďme se na to podívat. No tak jo, zabij 3 čínské kapitány a kde pak oni jsou, kapitáni? Jo, oni jsou tady hnedka za rohem, hele. Tak to bude fakt velká čínská zábava teda. Moment. Tady jsem měl auto. Opakuju, tady jsem měl auto, takový bílý. To mi chcete říct, že se v Empire Bay kradou auta? No, výborně. Přátelé, vidíte to, co já? Támhle bliká ta zelená šipka, která označuje toho prvního kapoše. Chovej se. Takže oni na mě čekají už tamhle u vchodu, jo? Jo, nejde tady náhodou takovýto obrněný auto? To by se hodně hodilo. No ne, no, tak si musím vzít tady ten nákladáček. Hele, z ulice bych mohl samozřejmě začít střílet taky, ale já se bojím, že by mě v Turánu zblízkli policajti a měl bych na krku ještě policii Empire Bay. Což si skutečně nepřeju, teď mi tady překážel tady ten kandelábr, to je taky úžasný. Takže já vyjedu teda do toho areálu té fabriky. Je, hele, tamhle, koukej, tady bliká další kapitán. Jo, že by ho sejmul autem? Nepovedlo se. Ale nápad dobrý, to zkusíme ještě jednou.
Ale jsem teda pod krutou palbou, přátelé. Jsem pod krutou palbou. Já bych toho kapitána chtěl sejmout. Jo! Pak se když tak podíváme, jak takovej přejetej čínský kapitán vypadá. Ale teďka teda asi není čas na podobné experimenty. A bude muset začít... Bude muset začít něco dělat. Přibližně něco v tomhletom smyslu jsem si myslel, že bych začal dělat. Jo. Děkuju za přání. Čekajte, to mi chcete říct, že mám jenom už teďka. Nazdár. Tamhle běží další. Tady. Debil. Jo, to jsem právě chtěl říct velká taky. Chyba, jo. Tak. No tamhle podívejte se. Přátelé, já mám dojem, že tady je někde přímej tunel do Číny. A je po něm. Jinak to není možný. Jo, on je tamhle, hele. Pěkně. To bylo pěkný, ale tohle. A kde je tady ten další? Hejle. Tak jo. Já budu muset, přátelé, někde sehnat nějaký zbraně. Protože se vážně obávám, že nemám moc s tím picat. Tak, ještě jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá takovej mrtvej, až bych řekl přejetej čínský kapitán. Tak takhle, jo. Tak, ještě jednou se podíváme na mrtvého čínského kapitána, no má hezkou košilku. Tady běží nějaký další, zatím ještě živej a pravděpodobně ne úplně kapitán. Uříznutě hlavu. Jo. Tak. A já bych si potřeboval vzít nějaký zbraně. Olejnička. Samopaly olejnička, přátelé. A ten není úplně špatný. Docela pěkně jako... Vůbec jako moc nekope. Čili jako samozřejmě má nějaký zpětný ráz, ale není to nic hroznýho. Přebijeme si a vezmeme si celý nový zásobník. Tak. Přátelé, třetinu máme za sebou, třetinu úkolu a čtvrtinu času. A já se teda budu muset přesunout na další část téhleté mise. A to teda konkrétně k té příjezdové bráně. Protože tam jeden z těch kapitánů byl taky. A samozřejmě já musím dostat všechny, že jo? Tak, hop, čím je z dolů. Fajn. Tak. Tak. Tady si to fikaní objekt, tenhle ten Číňan. A bylo mi to hůby platný. Jimmy ho prokouknu. A je to mě. Mně se líbí, to musím sobě potažmu Jimmym pochválit. Tahle úsporná práce
Mario zde byl. Ano, takováhle, prostě přímej zásah do hlavy. Tak samozřejmě ne vždycky to jde. Ale i tak si myslím, že jsem relativně docela úsporný. Pěkně. No, mě by zajímalo, kde, odkud se berou. Jo, pozor, on je tamhle jeden. Tak už není. Policie, no tak výborně, já už jsem se bál, že nebudu mít problém s policajtama. Tak už mám, děkuju. To jsem si vždycky tak přál. Já tady mám svých starostí dost s Číňanama. A oni ještě policajti do toho. Tak, možná teďka to pátrání pomine. Jo, tady mám. Takhle to nepůjde. Jsem moc daleko. Takhle by to možná jít mohlo. Revolverek, taková přímá rána. Jo, tak to bylo ale pěkný, přátelé. To bylo fakt pěkný. Já bych potřeboval toho kapitána vylákat nějak, aby trošku povylez. Protože on je tam schovaný jako krysa. Jako kryska. No, myslím, že mu jako rány dávám, ale nevím, jestli dostatečně silný. Co bych si vzal? Tohle, no, už mám jenom 7 rán, ale... Výborně, přátelé. Takže to je více než dobré. Tak, koukám, že tady ještě jeden ten nákladňáček. Ne tak poškozený. Já nevím, jestli si nevezmu někde rychle nějaký trošku náboje. Máme přibližně půl času. A zbývá nám poslední kapitán. Hele. Hele, policajti, co kdybyste mi trošku pomohli? Třeba tamhle toho Číňana, že byste sejmuli za mě, abych se nemusel obtěžovat. Tak co? Výborně, děkuju, děkuju. Moc jste mi pomohli, pánové. No. Tak, co zmizí, červený trojúhelníček nebo modrej? Koukejte se na tu mapu, odehrává se tady kousíček ode mě. Aha, tak pozor, takže zatím mají policajti vrch teďka. Ovšem, otázka je, jak to bude trvat dlouho. Tak, bohužel policie dostala... No. Dostala zasoleno. Já se teda asi pravděpodobně, přátelé, vrátím k tomu nákladňáčku. Zabije mamíka, jo. Aha, jsou tamhle. Hele, schovej se. Tak, zase najedeme na úspornou akci. Výborně. To je taky tamhle, ne, dobrý. Takže, půjdeme si sebrat náboje. Oni měli kluci tu olejničku, ne, si myslím. Ne, to měl Thompsona, to je ještě lepší, tohle měl olejničku, ano. A tohle vypadá na MP40. Tak, já si teda rychle přebiju všechny zbraně. Aha.
Kufíku. Jo. Kde je ten další? Tak nevím, jestli se přebiju všechny zbraně. Nic, přátelé, musíme sebou hnout. Ne, nebudeme teďka si hrát na estetické odevírání. Jimmy, nastupuj a jedem. Tak, tam jeden běží, ale já ho nechám běžet. On si s ním možná policie poradí. A pofičím, jo. Pofičím k tomu poslednímu kapitánovi. Protože času už zase tak moc nezbývá, ale pokud to bude zhruba v tom tempu, jakým to šlo teďka, tak by se to asi stihnout mělo mohlo. Tak, jasně, jsou tamhle. Takže je trošku poškádlíme. Adios, debilos. Poškádlíme takhle pistolkou, nebo teda revolverem na dálku. Takže bych ho dostal takhle na dálku jenom revolverem. No, dostává čočku. Ale měl tuhej kohřínek, nicméně přátelé je hotovo. A na mě teďka je, abych se odsaď co nejrychleji dostal do bezpečné zóny. Protože zbylí Číňani budou pravděpodobně naštvaný, že jsem jim sejmul jejich kapitány, což se jim nedivit. Takže já zdrhám. A musím teda zdrhat poměrně dost rychle, protože se bojím, že jejich naštvání bude poměrně značné. Tak, kde je ta bezpečná zóna? Jo, takže já to musím celý obět, ale tak to není asi ještě takový problém. Podívejte se, co jich tam ještě zůstalo. Já se skoro bojím přiblížit. Teda, jako je zjímavé mě, že bych se chtěl nechat sejmout po té, co mám všechno splněno, tak to bych se fakt dost naštval, přátelé. Řeknu vám to zcela bez okolků a zcela... Uhněte, pane. A zcela otevřeně. Nicméně, zdá se, že se to povedlo. A že tuhle tu velkou čínskou zábavu Jimmy stihnul, zvládnul a byl to teda masakr. Tak, 47 000 bodů skoro. Mám nějaký zabití, zásahy do hlavy, zabití vozidlem, to byl ten první kapitán, jo. Takže teď jsem jenom zvědav, kolik za to dostanu peněz, přátelé. Tak, 200. Za tohleto, za tuhletu strašnou makačku jsem dostal, rozumíte, $200. Tak to se vám na to příště teda asi, nevím, jak to říct, slušně vykašlu. No nic, přátelé, já si myslím, že tohle video bylo fakt dost náročný. Přiznám se, že jsem teda měl chvilku strach, jestli to dodělám, nicméně dodělal jsem to, respektive Jimmy samozřejmě to dodělal na první dobrou. Takže přátelé, jestli se vám tohle video líbilo, budu fakt moc rád, když mu dáte like. Pokud ještě neodebíráte Lorda Pauluse a chtěli byste vidět další videa ze zrady Jimmyho, ale i z jiných oblastí, tak určitě dejte odběr. No a bylo by to asi úplně všechno, takže z podvečerního Empire Bay se s vámi loučil Lord Paulus a mějte se pěkně.